Ahoj, já jsem sr. Vítám vás u dalšího videa. A dneska dneska si popovídáme o novém eventu, který si pro nás VG připravilo. Je to event o Tady letnul ten stroj, o, o Loza Sherman, o, já tomu říkám Loza Sherman, mám s ním už na kanále několik videí, vyjedou vám, pardon, dámhle nahoře karty. O, je tady několik replayů, fakt pěkných replayů. Myslím si, že i nějaká holofim bitva tam je, kserotá má slu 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 tady videa, takže pokud vás zajímá víc tady o tomhle tanku, tak se neváhejte podívat na, na ty starší videa. Každopádně my si i v tomhle tom videu uh, povíme něco o tom tanku, řekneme si, jak tenhle stroj získat zadarmo a ukážeme si nějaký, uh, nějaký bitvě s tím tankem. Takže tak. Well, Loisa Sherman. Uh, stejný event, jako vy to možná pamatujete, event o E75 TSK, akorát na tu jste potřebovali 14, uh, 415 partů, no a za Šermena potřebujete v pozovkách jenom 215 partů. Party, uh, certifikáty, říkejte se tomu, jak chcete, získáváte za Mastery Badges, za třetí třídu 2, za druhou třídu 3 a takhle pořád nahoru, za MK, za MK 5. Uh, Pardon, uh, počítají se týry 5 až 10, to znamená, že je výhodnější, pokud tank nemáte a chcete ho, chcete ho tak hrát, asi ne úplně desítky, protože na desítkách je overall asi tak nějak nejtěžší dát Mko. Uh, pak jsou taky tanky, které jsou na Mko jednodušší, případně celkově je nehraje tolik lidí, takže na ty vysoké mastery badges potřebujete uh, ne tak hrozně dobrý hry. Takže nedokážu asi úplně říct, uh, s čím bych to jezdil já, já tím, že Loizu Shermana už mám a uh, i, tu, i, to TSK jsem dělal v podstatě jenom s desítkama. Tak, takhle, prostě doporučuju, uh, hrajte tank, s kterým se vám daří, který vás baví, s kterým vám to jde a uh, je to jenom otázkou času. Uh, Tenhle ten event udělal úplně bez problému, úplně bez problému, uh, free to play, máme na něj 10 dní, kdybyste někdo nestíhali, v shopu jsou tady ještě části certifikátu, který můžete doplnit, uh, teoreticky vám stačí, kdybyste ten tank hodně chtěli bez jíždění, tak vám stačí utratit nějakých 3 tisíce goldů, abyste ten, ten tank měli, což se ale nevyplatí, ten tank můžete, nafak, na fakt, říkám, naprosto bez problému vyjezdit for free. Tak, co vlastně dostanete uh, za takovýhle eventík? Dostanete zajímavý uh, šestkový ruský prémiový metko, což je v podstatě Sherman. Uh, nějaký historický reference nám určitě uh, nějaký uh, historik napíše do komentářů, tím se tady nebudu zaobírat. Každopádně řekneme si něco o tom tanku jako takovým. Uh, 76 mm dělo, klasický saty, to znamená 128 pN AP, 177 CR, 160, 135, 200, uh, alpha, alfa, to mm gun depresa, což je velmi příjemný, velmi, no, velmi docela slušný gun handling, 2000 dpm, -ko, že to, dě, to děluje docela, docela velmi v pohodě. Co se týče pancíře, tak ten úplně, to není úplně silná stránka toho tanku, 64 mm na věži kolem dokola, ten mantlet sem tam dokáže nějakou pětku bouncenout, ale není to rozhodně nic stoprocentního, to ani náhodou, uh, pancíř korby je 63 na upper plateu, pak tady 38, takže ty boky a zadek jdou probít silnějšíma hečkama, takže na to je potřeba si dát pozor. Když si tady třeba porovnám uh, Loizu s nějakýma jinýma šestkovýma metkama, uh, respektive jinýma šestkovejma šermenama, kterých je tady už docela, do, docela vela, tak uh, mě osobně se hrál s Furyho, s Easy 8a, s Rudolfa asi nejlíp, to protože má asi z těch šermenů tak jako nejlepší ten gun handling, ale jak říkám, já jsem ten tank už hrál docela velmi dávno, uh, už ho jsem ho dávno odstoupoval, takže jsem zjištěný, až si zahrajeme nějaký nažil zahraný bitvy, jak mi to s tím tankem půjde, případně jak se za ty roky změnil. Tak, omlouvám se, jak mám vysušený krk. Tak, uh, ještě tady zodpovím na jednu otázku, kterou, na kterou jste se mě ptali už. I offstream, případně off video, do pm a tak. Xero, můžu si udělat víc těch uh, těch tanků? Můžete. Uh, ty certifikáty, ty párty budete stakovat vlastně pořád, i když už uh, budete mít těch dvě, 215, ne, neboli těch 215 měněnej za, za ten tankový token. Takže příkladu já mám tady do doteď nepletuli se dva certifikáty na E75 TS, protože jsem ten event jakoby dokončil třikrát, když byl. To znamená, že uh, můžete mít klidně za tenhle event, jako několik loj za šermenu. Co se týče kompenzace, protože samozřejmě, když ten tak máte v garáži a claimnete uh, si ho znova, tak tam je nějaká kompenzace, což by tady mělo uh, se dát zjistit, kolik to je kreditů. Tadyhle to někde bude. Někde to tu bude. 700 000 kreditů. Hm, takže pokud pokud budete následujících 10 dní trošku tryhardit a vyjezdíte si 6 loj za šermenů, tak můžete aspoň pokud konvertit za kredity. Tak jo, um, to byla ta teorie za Šermenovi. Já se teda teďka velmi v rychlosti přepnu na iPad scénu a zahrajeme si nějaký naživou komentovaný větvy, uh, který budou trošku demonstrovat tady tenhle ten tank. Tak jo, pecka. Mm, jak říkám, uh, nemám s ním teda jako nějak jako Úplně úžasný staty, jak říkám, je to prostě průměrný šestkový metko, ale je to průměrný čestkový metko zadarmo z eventu. To znamená, že dle mého názoru se naprosto totálně vyplatí. Tak jo, uh, máme tady teda doli, což uh, asi všichni vidíme, jak jsem na tom z oblíbenosti s oblíbeností uh, k tady té mapě. Máme proti sobě sedmičky s tím, že mají tigra, Arla a dragona přemýšlím, jestli se mi chce jít vůbec, vůbec uh, na hill, respektive pod hill. Já si zkusím nějaký nástřel. Uh, vidíte, tank je pohyblivý, bez problémů se dostanete na 50. -ku. Máte velmi nízký odpor terénu, to znamená, při zatáčení nestrácíte tolik pohyblivost, což je určitě hodně fajn. Tady unlucky tyhle rány, to podle mě bylo mířen docela dobře. Nějakým způsobem to tam prostě nezalítlo. Hmm, a Aral tady vidíte, že Prostě na Upper Plate a absolutně nemá jediný problém. Celkově já tady asi nechci úplně fightit Arl. Arl má velmi dobrý tělo. Arl má Alfu, kterou mě může outtradovat, což je rozhodně nevyhovující. A přišel tady Tigger 131, jeden z mála premiáků v diletíře, který ho nevlastním ve své garáži a Helsink. No, využijem to, že se jim spolu ten Helsink, případně ten Cromwell, a pokusím se tady si. Namlátit nějaký damage, bohužel tadyhle se objevil ten Tiger a stakli jsme se tady s tou KV-2 To nebylo úplně dobrý, tak jsem přišel o HPčko, který jsem přijít nemusel Musím počkat až to sučko vystřelí Musím počkat až to sučko vystřelí, nemůžu ho uh, kont kontestit sám Každopádně teďka vystřelil a neměl by snihnout nabít už ani jednou Teďka vystřelil nabíh hrozně dlouho Spolu se svým týmem jsme ho teda naprosto zničili tak jo, s tím Pantherem teďka pravděpodobně projedeme přes to město. A chtělo by to začít těm nepřátelům střílet trošku do boku, protože vedeme, tak proč nezvýšit tu naši výhodu? S tím Pantherem teďka jenom najedeme na záda. Je to jenom v, v otázkou času. Já mám strach, že tam je ten Helsing někde, takže já pojedu tadyhle vzadu. Já půjdu tady vzadu, ať jsem krytý těma baráčkama před tím Helsem tady bohužel nemám ránu, bohužel jsem neviděl. Takže tohle to nebude úplně ta bitva. Tak, pokusím si ještě si ukrát aspoň nějaký damage do toho Helsinga. tadyhle mi bohužel v této absolutně nepřál, nepřál MM. nemohl, jsem hrát, nemohl jsem hrát kopec, protože tam měli tanky, které by mě prostě outplaynuli. Ale bych teďka teoreticky měl být schopný zabít toho Helsinga teoreticky. Zjistíme velmi rychle, jestli to tak bude i prakticky. Dám mu ještě jednu ránu, určitě. Aha, bamtnu jsem ho. Tak to je bože unlucky. To je bože já jsem ho chtěl treknout. ten Helsing mě bože zabil. Naše stučko teda koukám, že hraje opravdu hodně, hodně zodpovědně. Ale doufám, že naše Amixo si pro to Helsinga dojede. A vyřeší ho. Tak, Amixo teda to prodalo. Ten Helsing, kdyby byl mali malinko chytrej, tak ještě by to mohl vyhrát tohleto. Což doufám, že se nestane. To by bylo takový hodně úcměvný. Ale Helsing, teďka sebevražedná mise a uh, Amix se ho zabíjí. Tak jo, uh, nic moc hra. Musíme si dát ještě jednu boys. Musíme si dát určitě ještě jednu. Tahle ta nebyla ani náhodou jako demonstrací tady toho tanku. Uh, byla to třetí tří, a to znamená, já mám dva certifikáty na tenhle ten tank. Uh, to znamená, že ve skladu najdu dva certifikáty za 215, potom můžu skombinovat na lepší, respektive na, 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 token, který pak při použití mi garantuje do garáže. Právě Loisa Shermana. Dám ještě jednu hru, chtěl by to nějakou malinkou hezčí hru, abych vám trošičku líp ukázal silní stránky tohohle tanku, mezi který patří právě, jak už jste mi říkal, to dělo 10 stupňů deprese. A celkově to, že jste docela pohyblivý, flexibilní metko, Uh, není to nějak rozhodně jedna z nejlepších šestek na týru, ani vůbec, ani náhodou. Je to spíš takový takový stranda tank, který vás úplně neurazí, docela příjemně se s ním hraje třeba stovečka, můžete na něm dát celku na statistiky, dle mýho názoru. Tak jo, mají čtyři metka, my máme tři metka a lajta. Uh, teď otázka, vyplatí se hrát Kastýly nebo ne? Protože tím, že mají čtyři metka, a já nemám moc tu Red Armor, já tam můžu najet na tu Castile, já tam můžu hrát Hold Down. Ale v moment, kdy oni by nás přejeli, tak by to nebylo ale vůbec dobrý. Takže, ale zkusím to, jede se mnou, koukám celý tým, takže zkusím tady Castile. Rostřelím tadyhle ten baráček, pokusil jsem se roztřelit tady oba ty baráčky jednou ranou, co se mi nepovedlo. Výhodou rozstřelit tady ty baráčky je, že pak se vám za ně nemůže schovat Nějaký nepřítel, případně, jak asi víte tak, uh, náboj při průchodu, překážkou ztrácí průbojnost uh, a což je velmi nepříjemný tady u těch baráků. Tak jo, máme tady Viktorku, dole máme VKčko, Oxe a já tady teda se pokusím si najít nějaký rány. Teoreticky můžu potřebovat s tou Viktorkou, hodím tam Adro a měl bych uh, mít větší dpm než ono bohužel mi dalo, bohužel mi dalo to VK, to jsem zahrál velmi špatně, neměl jsem vodně tejknout ránu. Neměl jsem od něj tejknout ránu a naštá Leopard už bohužel teda skapal, zhynul, pošel, což není úplně příjemný. Chtělo by to tady teďka vyřešit tu Viktorku. Kterou já teda úspěšně bouncuju a tím, že on má větší alfu, tak je prostě schopný mě outtradovat. No, to není úplně dobrý, ztratit opět takhle většinu HPček takhle rychle. Tamhle Ox, který je vystřelený. By si hrozně rád na to ox našel nějakou ránu, ale se mi asi bohužel nepovede. Tak. Čekám si na to francouzský TDčko. Který teda píklo, ale nepíklo tali tolik, abych ho mohl zabít. Což je trošku unlucky. Já teďka si budu držet tady tu pozici, čekat, jestli nepíkne VKčko, případně nás přejede krup. No, to není úplně dobrý. To není úplně dobrý. To není dobrý, Joši. Musím dropnout dolů a musím doufat, že mi pomůže trošku ten náš tým. Nicméně mám lehké obavy, že na mě teďka najde ten Ox. A on díky tomu, že má Alfu, tak mě prostě zabije. Protože já jsem na ránu hrozně by to chtělo, aby můj tým, aby můj tým prostě něco dělal, ale omlouvám se, omlouvám se, ale uh, například tady naše česká četa, pan Dickermax a pan Arl uh, zahráli naprostou tušku, nepadla tady žádná, ani od jednoho z nich tady nepadla žádná rána do těch tanků dole, ok stále že nikdo nekryl. Takže nedá se nic dělat, Tohleto to nebyla ta bitva. Každopádně, Uh, rychlá teda ukázka toho a rychlý povídání o Loisa Shermanovi. Určitě mi napište do komentářů, co si o takovýchhle eventech za free myslíte, případně co si myslíte o tom tanku, jestli už třeba máte v garáži z doby, kdy koupit, případně až se ho vyjezdíte, tak mi rozhodně napište do komentářů. A to bude asi z tohohle videa všechno. Já budu doufat, že se vám video líbilo. Pokud jo, nezapomeňte tam hodit palec nahoru, nezapomeňte odebírat můj kanál, aby vám neunikla další videa tvorby, videjka, streame. Taky se nezapomeňte podívat do popisu tohle videa, kde to odkaz na náš komunitní Discord. Na můj Instagram, na návleky TouchGear pro hraní na dotykáčích a tak dále, a tak dále. Závěrem už jenom chci moc krát poděkovat všem členům za podporu tady toho, toho kanálu, moc si vážím vaši podpory guys, děkuju, děkuju, děkuju srdečně moc. A já vám budu držet, uh, já vám budu držet pěsti při eventu na Ložzu Šervena, budu vám přát co nejlepší týmy, ať budete vyhrávat a budu se na vás těšit někdy u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím se mějte moc pěkně a ahoj.